chceme hrát rychle. Vojto, za tebou, Vojto, za tebou. Sporto! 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 Jedeme! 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 Jedeme!
malé, kam? To jsi ho přecenil. Dobře, Krejdo!
Ne nápadně, bo. Cíle uber po nás. Dobrý. Jedem, jedem, hrajem! Boj rychle! Tam to už se jistá. Já jsem tam přijde ještě 6 zdravčků.
Balón, Štěpo! Ambo nejančí za. Hezky.